Antonín Štěpánek podlehl v prvním kole v Milovicích Robinovi Staňkovi po setech 6-4, 2-6 a 4-6. Antoníne, pojďme po stopách toho zápasu. Začal jste skvěle, ale nakonec prohráváte. No, jak jste řekl, no, začal jsem docela slušně. Začal jsem si servis. Vlastně první jsem vyhrál, no. Tam jsem teda, já bych řekl, hrál trošku pasivněji. Stáňa dělal víc chyb, takže to mi pomohlo. Vyhrál jsem první set. Pak si zavolal fyzio. Já prostě jsem si dal banán celý, bylo mě trošku břicho, prostě jsem idiot. První game jsem si hnedka prodal servis a pak ještě jednou, no, takže druhý set 2-6 a třetí set prostě rozhodl jeden break, no. Jste na sebe naštvaný? No jsem, no, tak určitě se to dal vyhrát ten zápas, ale beru to i tak, že to byl docela dobrý zápas, slušně jsem podával, bylo to o kousek, no. Staněk je v žebříčku ATP postavený o hodně výše než vy, ale na kurtu to minimálně v tom prvním setu nebylo znát, tak na druhou stranu jste se svým výkonem spokojený? Jo, tak jsem spokojený, no. Já prostě si říkám, že jsem schopný hrát skoro s kýmkoliv na těch turnajích futurech. Když mi to jde, když podávám, hraju aktivní tenis, což mi zase dneska docela šlo, tak jsem schopný hrát skoro s kýmkoliv, ale chyběl dneska kousek, no, a nepovedlo se mi to dotáhnout. Vás tady čeká ještě debl, každopádně v tom singlu, co plánujete do konce roku? Nevím, no, asi už nic do konce roku, asi spíš budu trénovat, a jak jsem říkal včera, byl se zaměřoval na školu, aby jsem zvládnul první semestr ve škole, no. Díky. Taky díky.